Kulturní dům v Lučíně hostil představení místní základní umělecké školy Pavla Josefa Vejvanovského. A žáci ze třídy paní učitelky Kláry Krejčířové pod jejím vedením si připravili dva balety. Ten první je na hudbu Sergeje Prokofjeva a je to Péťa a vlk. A druhý balet se jmenuje Kouzelný krámek od Otoria Respighiho. Tato událost nenechala místní, ale ani občany z širokého okolí klidnými a sál se brzy zcela zaplnil. Tady vždycky mají rodiče a celé rodiny, prarodiče, ty známé kamarádi mají vždycky zájem. I bývalí žáci se přijdou podívat. Za ním lovci vedou zničeného vlka. Musím poděkovat hlavně paní učitelce, která nese veškerou tíhu nácviku, také učitelům výtvarného oboru, kteří připravili kulisy, no a samozřejmě účinkujícím. Krásná hudba, skvělé výkony účinkujících a propracované kulisy, toto vše spojilo dnešní představení v kulturním domě. Z Lučína Markéta Jeníková.